nazdar, psychiatrici. Pokud jste přešli díl, tak víte, že já jsem oholen a ty ne. A že jsi, včera jsi udělal strašně práce, hodně práce. Jo, a jo. A tak povídej, co jsi neudělal. A jsem oholený. No, to jsi oholil, jo. A to všechno, co jsi udělal? No a to jsem si takový zlehka. Ty si necháváš vůbec? Ne, taky půjde domů. Půjdeš? Tak, všechno jsem udělal. A vlastně taky musím vlas. Jo, taky do vlas. Všechno jsem udělal a aktuálně se přemyslíme kanji, dáme záchranu. Ráno si to pokračuju a odpolku to nějak uděláme kamínka, tyjo. To no, jsem se optal na ty plechy, on asi na to zapomněl. Jo. Ty plechy máme prkneme ještě u tebe. Jo, to z toho strávíme si tam mládí, víš. To už tady jsme strávili, mám pocit. A jsi dobrý. Děkuji, dáreček, ročínek, tak pivo sebe, byli jsme s Anží na pohotovosti. Zády extrémně bolej a když už jde Anží na pohotovost, to je co říct. Dostal nechci a zítra na rengen, protože rengen to vymyslel do Pardubic, bychom chodili, tam to dneska nebyl. Ale prostě teď si dá klídeček a doufám, že to bude dobrý. Open. No, halo? No, Eva. No, vím to, čau, co se děje takhle v noci? Nic, akorát jsem koukal, Anží jsem, čeji se Anží, jste koukali, koukal jsem na video akorát, no. No záda má, jo, záda, ze záda má, víš, špatná, byla teď na injekci, nemůže ani chodit, víš, a co seš bytě, jo, všechno v pohodě, jo? No, jo, v pohodě, no, budu se stěhovat asi. Zase? To jsem říkala, no, ne zase, to už je asi, to už je plánovaný, tak nějak. Jako kam, na ulici půjdeš zase, jo? Ne. Kdyby ne na ulici, prostě spadu bych všechno. Jo, okej, no kdyby náhodou si měl problémy, tak já bych ti tam takoby, našel bych ti tam nějaký místečko. To už já jsem tím rád. Ne, ale určitě to je pohodě. Okej, dobrý, tak Anží spinká, jo? Tak jo, hele, jo, tak já jdu, pa, jo, čau. Okej. Teďka jsem postala video, jinak. Jo. Dobře, tak díky, jo, čau, měj se, čau, čau. Čau. Jo, ona jako volala v pohodě, že viděla stream a tady jsem vlastně dělal, že jsme na pohotovosti, ale slyšeli jste opět tedy mi, ale byla v pohodě. A my jdeme opening a dneska jsme klauna dostali masakrojně. Pim! Zase mi volala, tyjo, káma, to nestih. Jsem pokud venku. Co to asi je? Když máme koupinu, mě vždycky volá. S tím voláš, že máme koupinu. Jako volání do jiné sítě podle vašeho tarifu. Nebyl, jo, pak jsme nestih. Tyvo, a zase to nebere. No nic. Opening. Ano? No, ty jsi jíka volal? No to tak ty jsi mi volal, jak já volal zpátky. Já jsem přiběh zvenku a... No, volal, já jsem ti chtěl, já mám nový telefon, já s tím neumím, jo? Jo, omylem. Ale... víš, jako na ulici nejsem, ale co ti prostě dětce? No. Jo, jak byla sama. Víte, jak loni jsem to vzrušila, kdyby byla chtěla přijít na ty Vánoce, když jsem odstřelil, tak ještě tady jsme, že jo. Víš, jo. Jsem Eva. Já vím, řeknu jí to, jo? Řekni to, ona tak jo. Nakoukala, víš? Jo, ona nebude chtít. Ale vím, Jitka, víš, která je. Vím. Ale musel být v pohodě, jo? A bylo vlastně už je tady na stejně se s tím vypadovi zase. Do náchoda, to je dobrý, to můžeš vlásit, to je v pohodě. Jo, dobrý, jo, tak, já, tak jo, tak dobrý, jako řídím, jo? Ty se, dítky, že by se byly přiliký autem, nebo přijde tu na chodí kvůli kačeny okolo nás. Nebude jo. Chtít, Evičko, nebude chtít, nebude chtít, to aby za 100%. Ale minule taky nechtěla. Jo. Já vůbec nevím proč. Já taky prostě nechtěla, já nevím, ona je taková ty... Já počkám, že půjde, já po
Prosím tě, já jí dám číslo, ona má tarify neomezený, on ti si tam zavolá a on ti to řekne. Já jí to řeknu. Nemusí volat, jo, nemusí. Občas, jo. Tak to vím, já si někdy prozvoním. Jo, dobrý, jo, tak já jdu si lehnout. Pa, Anži, čau. Jo. Díky, čau. Spát, jo. Čau. No a jak jsou padli jak v té Itálii? Já jsem koukala ještě. Dobrý, zvládli jsme to, no, ale rodinu jsme nenašli, ona se odstěhovala už zpátky, ta sestra. Sestra do na Slovensko zpátky se odstěhovala. Počkej, Alši, no? Ten Láďa není zase dobrý, jako víš, tak... Jo, vím. Když já to koukám, tak není zase dobrý. Jo. On tady to zvládní ochlasa. Jo. Ne, jo. No, tak... Tak jsou třeba nějaký ženy, viď, který pijou, no, viď, pane, to. Že taky i nějaký ne? ženy, taky občas piješ, ne, trochu, nepiješ? Já už tolik ne. Tolik ne. Dobrý, tak já jdu lehnout. Jo, pa, čau, díky, čau. Jo, čau. Čau. Tak slyšel list, lidi, že... Ejčka, prakticky... Pim. Tak jsme si dali 13 píplosové, no a pojedeme se podívat následně Big Bear, když mi ládička, rebrusička a od polku bude jako větší akce. Kamínka, polívka Monča, jestli ještě přijedou ty chlapáci, vyrozí kamínka a psychoda. Tak, píplosové, není dneska úplně hejcák, nicméně má přijet Milano spojízná prodejna, který také tenkrát pomáhal s baráčkem, víš koho? Ondry, myslím, jo, a byl tam už xkrát. A má něco pro herce, něco pro Anji, takže tam s ním stukneme. Pro Ladičku mám. Rybrosička nějaký řeším, nějak mu to tam dám na 300. Open. Byla spojízná jednota, prodejna, víme, že má všechno a dokonce má i pleny pro Librosečka a malička tého, neboli plínky. Já ještě skočím rychle do kaufiče, protože přijede asi za půl hoďkos. A zřejmě bych asi vytáhl jistě kamínka. To má docela bordel těch kamínek a i v kamínkách má bordel. Což by ona netopila. Jasan. Potom tedy mi co? Žižákosovi, ty roury. Dáme se, jak to má teda, myslím, tady bude topit a maličky by prosím ještě udělat z kompletosu, takže ještě odpokojím za nějakou sklenou vatu. A jdeme opening. Kontíky. Vyčkej mi kontíkos. No je tam něco potřeba. Dárek, protchýni, vole, Vánocu. Nikdy nevíš. Přiblížíme lidé, fára, takže vyšel tam stopink. No víš, je to frčá kole. O to fárání. No, volíš malý fára, no. Co nám tady nechal? Dobrý den. Hezký den, jak se máme? Jo, tam další fára, kámo, ty bude, tak to je peklo. Takže to tady zbylo. Tady se jde, že počká, že fára. Měli jsme to má dlouho, kámo, ten tam normálně, víš, co dělá? U kontíku a jí tam, takže vybírá kontíky a on to jí. Takže to necháme, ať se to dneska. Dneska to necháme. Normálně tam jí herec, neznámej, ale nevypadá moc vábně. On to tam valí z toho, že to tam hledá, he to jí. Což je vlastně jakoby kontíkový bufet. Jedeme opening. No furt to tam valí. Ještě není, 10 hodin 10, fakt nic. Byla nás pojízná prodejna. Nevím tady kam jede, ale pak pokračuje nějaký závod, kde mě vstal do Přehouče. A tam prodejte se s nějaký cíka, ale prodejte se škámačka tého. Dus! Je tam někdo? Je tam někdo? Jo. Je tam někdo? Jo, je tam Tomino, ale všichni jakoby. Tomino? Jo, je tam. No, co dělá ty vole? Co se dělá, kurva? Šel si pokol, když tady se někde vykydnul a
kolo se objevilo u nás na skvotě. Teď tam je vozdy? Teď přišel. No, to je na pičoviny. Zároveň si ješ? Taky, za půl hodiny. Teď ten Milan pojízdá prodejny, já myslím, že tam má, že tam něco má i pro tebe, cibule, nebo všechno však to vezmu sobě. Jo. Jo, nějaký energetiáky, nebo jsem koukal, jo? Dobrý, uvidíme, jestli tak jo. To zase vědět, co tam vás dělá, ty vole. To je taky s ním těžký, ale... Jako on tam, víš, že OK, to nikdo nedělá, ale pak se schlastá, je se vymýšlí, že jo, že jako... Nicméně, když tak se bude půjde stranou, nebo já se s tím jenom utrápím, že jo, jestli to... Víš co, to není úplně tady moc. Tak, vezme si co, píposové, vezme si, prosím, jo, má peněženku k námu. Rýma. Rýma. Agrobanky tady mám, logicky. Nebo lituška. Jo, tady. Ty vole, jsem se tak. Vyřešíme. Má tady 300, vidím 100. Jo, 300, to jsem celý. A to jako tady v pohodě, že to mám peněžence, už to musím to. A ladičkovi teda vezmu klasiku. Klasiku. A počkáme na Vánosa. Když bych vytáhnul teda ty kamínka jitořce. Už jsme to urychlili od polkos požraní kosem. Vajnos, cigaretos. Jo, ladíček bude takový z toho trošku jako, on to nebude chápat, asi jde se mnou, možná to pochopí potom, že. Bo asi uvidí, že tady nejsem. Protože vlastně každý den má donáškovou službu, každý má minimálně jedny cíga a většinou dva vajnosáky. Jedny a jedny. Udávám. Takže jenom bude koukat, že... Víš, když se něco zvykneš. Takže ten štěstí mi čekali a sedávali s dým. Hezky čekali. Přímo tady se potřeba udělat. Jak jsem řekl, tak dělali. Samozřejmě, když jsem odjel, tak to třeba kolikrát nedodělali, že jo. To je jako, to jsou herci. Jo, ale nějak se snažili. Takže to máme, dobrosečko máme, agrobanku máme. Máme, máme. Nemáme. Prostě asi duška bude posledat činnosti. To jsou cíga, ten můj mobil, peženka, agrobanku. Jo, tady těžko bude trpět, jestli teda už žádný kosí to bude dobíjet. Jo, tamhle to je ta agrobanka. Ale že už nejde se v trafu, má svůj činnost, on musí přece chodit, má... Dokážete si tady představit, že by tento člověk chodil do worku? Že on má přece svůj činnost, to je tak spokojený člověk s tomhle tom. Ona si stane, jde si to, jde si. Po svý fárečce, za kačinkama, pak už to má moc, pak řeší jenom furt takový prasák, non-stop, kde tam má být, jak tam má být, nemá tam být, co tam má být. A pak řeší jenom agrobanky, že jo, řeší hry, telefon a vlastně absolutně pro mě nedůležitý věci, které on pro ně, ale pro ně jsou nejdůležitější, tak nemůžete se brát, co je pro ně nejdůležitější, kámo. Aby měla 20 káve denně a prostě když má peníze, tak si musí koupit stříbro. To je prostě Jituška, originál. Jako nikdo jiný jako Jituška už není a nebude. Vys výprava, to už jste již viděli a myslím si, že byla vynikající. Děkujeme. Ale houby. Prostě houby. Tak uvidíme. Hodíme to okolo Hatomína, ať si teda stanou, nebo nevím, vole. Se s tím trápit. Jak to tady je. A musíme dneska makat kamínka, vole, není to tak jednoduché. Takže opět, příklad odjede do Egyptosu a zase už tam budu najíždět. Tomínové a ještě jsou tady v Lochu. Spořený směrečkem a podobně. Uvidíme, jak to bude s důchodem. To teda uvidíme. Perko, ještě tam dneska to uděláme. Musím se poradit psychodanem. Musíme poradit psychodanem. Já musím dělat, tak nemám tady. Tak. Nebo jsi v trapu? Z tresího chlívku? Fuj. Fuj. Zase mu to nevyšlo, lidé, sledujte. A když se nepochopím, že to tady nechá. Já to nepochopím, kámo. Že se zesere do toho, podívej se, zesral se perfektně, a nechal to tady, kámo. Jako kámo, ty vole, kurva, fuj. Tak, to je perfektní. To je perfektní, čus. Čus, tak to míno budeme si na stranu.
No no to kámo, víš, čas si s tebou hrát. Víme to rozumně, úplně běž, já nevím kam, vole, v západě Německa. No to čas si s ním hrát tady, víš co, vole. Tady prostě buď to, vole, jdeš, tak si schvíli s zatáčením, a když ne, tak běž do prdele, vole, já nemám čas si s tím hrát, já dělám důležitý věci kamínka. Já budu dělat dneska kamínka další věci. A přijdu fanoušku, já nemám čas si s tím hrát. Mě jako nevadí, vole, ale jako nemám čas si s tím hrát. Krásně jsi se posral. Do křesla. Krásně jsi se posral. Máš to tam posraný, krásně. Perfektně, že to o tom víš. Ale že jsi vylez odsaď? A že tam necháš posraný, ty vole? Když ty tam máš ze strany a pod tím máš papír, ty vole? Já to nedokážu pochopit. I ten zvíře by snad... On nasere, má to tam na křesle, potom se hnedka nasral. Na křesle má hovna, pod křesle má papír od hoven. Že tam kurva nechá? Ale že to neveme do ruky a nehodí to do prdele. Já to nechápu, že to ne... Já to nemůžu pochopit. Ty vole, ty máš... Ne, to ne, ne, tak až jsem se jí nelukl. No půjdej. Abych nepochopil. No? Pro mě to je jednoduchý si vzít, beru do ruky a uklízet. Takhle, dívej se, Libus, dívej se, ukážu, dívej se, no, ne, ukážu, dívej se, ale no. Sedím, teď jsem to zesral, dívej se, sedím, a víš co dělám? Takhle ty papíry vemu, takhle vemu, a hodím mě někam, ne? To neuděláš? Mě zkoušíte nějaký, vole, svoje z pičoviny, vole, teďka byli na sere. Ne, tak přijdeš a tam teďka nasráhnu, vole, a papír pod židlej, takže on už neudělá ani tohle. Ale to už neudělá. No, to je hrozný. To už neuděláš, nebylo. Takže jsi ochrnutý na ruce. Ne, jsi ochrnutý na ruce? Tam má to uklizino. Nikdo mu neuklizejte, ty vole, ale tohle konuje. Budeš mu uklidit to hovno. Chceš jeho konina? Já nebo třeba bych mu uklizela. Tak budeš uklidit to hovno. On tam byl dneska plně Jura u něj. On se smekl po tom hovno, měl celý rukav. Víš jo? Sere, vole, ty jsi, víš co jsi, kámo? Ty zraješ na Aldenku. Počítej, že tam pojedeš. Ale hele, ale se každý den se koupe, jo? Už jo, díky tobě. Díky tobě, dáči. Půjde na Danky, to je jedno, vy se na ní. Já jsem dělal Grbanku, za chvilku přijel Milan pojízdná prodejna. Jinak já už jsem tady říkal, odjíždím, jo? Víte o tom? Prý, to zase nebudou tady ty všechny, vole, močky, vole. Ale on se bude chodit Ladios a další s rukavičkama. Jo, víš, to bych se z toho postal. Jo, včera prohrál to všechno, co? Milan pojízdná prodejna. My takhle mám uloženýho a on prostě vždycky přivez tenkrát toho hrozně moc, že když to byla Monča, vždycky přivez bylo věcí. Teď dokonce když se ti vleze, pojízdná prodejna, přesně potřebuješ, vole, plíny, vole. Nechceš? Tak se, budeš ze strany? Já tam mám plíny. Jo? To bude akorát pálit stejně. Je tady hladíček? Jo. Tak tady počkáme, já bych tady vytáhl tyško teď, protože já mám to hodně. Já jsem třeba byl na pohotovosti mojí ženou. Je úplně v prděli, opravdu. Úplně v prděli. Se zádama, to říkal. I někce, tramali a dneska jdeme na rentgen, co to má, protože ten rentgen tam včera nebyl, jsme se do Pardubic, tak ona říkala, Kočanda, jste opíchaná, pojďte se zítra na rentgen. Takže dneska jdeme na rentgen a je možné, že má výřez potínky. Ježiš, je to v prděli, bo. Ježiš, to je bolest. No. Bolí. Co? Jo, ty jo. A mě hovna, vole. No? Co? Ty už sklepeš, máš obstřát. No ne, jakože... Doufejme, nemusí to být. Nemusí to být. Ale... Jakože, když se začne potým, tak to mám já záda a on to pak jde do nohy. Já jsem taky do nohy. Kde jde to do nohou? No tak to je potýnka. Vždycky to jde do nohou. Tak to je potýnka. Takže ona takhle prostě, ale... Když už hlavně si dá dva tramaly, až ten druhý trošku pomohl, ona tam nemohla ani prostě si sednout do auta. A teď máme... Ne, jsem, ona to jde do jedné nohy. A má leži ve, máme leži ve středu. No, já vyhledím to. Já se podívám, co tady ne, ještě je. Tě, pojď. Já vím, že máš utrápení. No. Rozměníš mě pak ve stránkách 500. Jo. Jo, potom, ne, jo, počkej, potom. Jestli budu mít, nebo tady rozměním od Liborosa klidně. Jo. Jo, počkej, já mi 300. Já mu to fakt stejně jakoby víš, change tam nebo zpátky, to je jedno. Jinak... To mínou, když jsme mu našli kolo. Komu? To mín. Jo, jako by mi tady jakoby nevadí, ale ty se nebudu trápit, že tady sedí a budu vystříhávat, nebo... Víš co, o co se mě jedná? Jo, ne. Budeme, já jsem včera, byl jsem včera v Zlínu, Káča mi pušila kolo, jedu, teď vidím člověka, tak říkám, zastavím, otočím se, vrátím se a tam to míno. Jsi v pohodě, nechceš pomoct? No. Víš co, já mám kolo, já tě táhnu nebudu. Čau, jsem prý, a po cestě potkám Berryho, jak mu táhne kolo, aby mu ho nikdo neukradl. Kdyby ho potkal no. Nikdo jiný, tak má pokoj. Tak já mě tady, jako teď nevadíš, ale víš co, abych tě nemusel vystříhat, zamazávat, to se mi jedná. Na to nemám na to čas a no. Čau, Marika, všechno v pohodě?
Co? Nejsou oni tady, já nevím, kde ne, jsou. Ne, já jsem si vzal si fotím pohodě. Jo. Kromě Klárky, že to je tvoje totálu. Jo. Počkej, já myslím Librosa. Pak a to Mino, jako, že si budeš v záběru, tak kámo, jako tak, já ti řeknu takhle, tam Mino. Jestli budeš v záběru, já tě nebudu vystříhávat, kámo. Já vím, ty jsi vzadu. Já to nemám na to čas, chápeš to, tam Mino. Já tady budu třeba půl hodiny a pak si přijedu v jednu. A budeme tady dneska do pěti, uděláme všem kamínka, víš? Musíme prostě, takhle jedeme. Takhle jedeme pecky. Víš? Jo, máš pecky. Jo. Prostě musíme jít teď kamínka, je teď se zimou, to si že odjíždím. Takže prostě uděláme všem kamínka. Žižákový kamínka, Jitušce, kde Jituška? To vytáhne hned. Ty to máš, tebe, to máš dobrý. A všem zkontrolujeme. Všem zkontrolujeme kamínka, jo. Jo. Jinak jsem se díval, všichni máte zaplacíno. A některý mají už další předplaceno na další měsíc a některý ještě na další měsíc. A expert je Lundgren, který má zaplacíno do 2025 ledna. Pojď sem, máš to 500? Takže to, takže nevím, pojďme počkat, tak ho přijede, on má taky pro vás nějaký dárky. Kámo, ber to rozumně, já ještě zaberu tak jako... Ne, jakože můžeš tady být, jo, ale prostě já nemám čas s tím hrát. Víš jak, to zase... Jak tady, jako jestli chceš být, to mě jako dvakrát nevadíš, jestli nevadíš hercům, tak mě nevadíš. Já vím, že tady taky vždycky nosíš nějaký atrakce. Na gobl brambory, gobl, já vím to, Míno, já to... Jo? A našel ho? Našel zo? Našel zo, jo? Máš kolo, jo? Jo, jo. To jsou ty dvě stavy. Vodkový stavy, kámo, když si vzpomínám, vole, jak naposled se pobavila záchranka. Tak počkej, jak se hraj, já si jdu podívat to, já si jdu podívat, já jdu trošku na kamínka, mám mikina. Tak jdeme si podívat teda, jdeme si podívat na kamínka. A za chvilku přijede Milano z Pojízná prodejna. Ne, ne, to musím vytáhnout kamínka. To mluvím se bude znát. Teď vytahovat ty kamna. No jasně, teď už to vytáhneme, až přijede Vožralník, tak to hezka zprovozníme. Vystipeme, vyklepeme. Nebo si tam, máš tam nějaký kolem toho bordel? Mám tam pytle z oblečení. No tak to je raz, dva, Jiduško. Letní, ale letní oblečení. No tak to máš jen, jo, nemáš tady bordel, nic? To jenom posuneme, Jiduško, počkej, já jsem tam. Zase přikryl se, zesral. No, já jsem měl co dělat, abych doběhla tamhle to. No a doběhla jsi. No tak občas se člověk posere, ne, ale on nasere na židli, na to křeslo, to jsem zvědavý, jestli sem bude sedět. Papíry a hovna má dole a nemůže to vzít rukou, o to se mi jedná, jako vole, tak jako, to je taková lenost. Tady to do pivo, Jituško, dostane plíny. Jo, už nepiješ? Ne, počkej, tak ty možná půjdeš na... Říkám, že do pivu. Jo? Tadyhle to, co mám do pivu. A pak už končíš? Ne, jo, to už je třetí den, to už je... Ne, je to dozor, jsem pravil, hrvím nějakou moravskou. Tak to si jen dáme stranou, tady nemusí vydávat více méně teďko. No ale kam? Tady to dáme, Jituško. No, tak vem to, teď říct, já to... Budeš ten přebírat? Ne, no. Budeš to přebírat? Vem. To máš co, pezinu? Jo, náhradní pezinu. OK. To máš všechno letní. Máš letní všechno? Většinou letní, jo. Jo, OK. Teď jako mi napadlo, že bys chtěl mu dát celé ke mně do stroje, kdybys chtěl. Kam? Ke mně do stroje, co nebudeš jako vydej nosit. No to bude tady, to bude na vyhození. Jo, jo. Já jsem odvezla ten pítel. Vážíš se? Kolik vážíš, Jiduško? Nevím, ale to je... Ono ti nefunguje, ne? Jo, funguje. To je taky na vyhození, no. Já to budu chtěl přebírat. No asi jo. Dobrá. Dobrá, kolik vážíš? Tak si vem domů. Nebo 65. A! Je to tady! Milano z Pojízná prodejna! Čus! Znáš jo? Milano z Pojízná prodejna. Čus, už tě beru. Teď jsem přijel a budem dělat ještě kamínka. Mě znát. Čau. Čau, čau, čau. Nový baráček, co děl? A teď jsem viděl pergolu. Pojď tady, ukážu pergolu. Neviděl. Ty tam máš nějakou pičovou pro HCSOS? Tam něco máš? Jo, mám no. A jsem ho nechtěl dát, no. Tak tam půjdeme pro to. Tak to je pergolka. Pergolka? Ahoj. Znáte ho, pamatujte si na něj? Jo, já. Jo? Jo. Tak toto je Milano z Pojízná prodejna. Víte, kam jdete, jo? Na Red Faceu, že jo? A to všichni ožerali. Jo, byl na Red Faceu a to všichni ožerali. Ty jsi tam nebyl, ty jsi tam byla, ty jsi tam nebyl. Koupím od tebe víno. Co? Od koho? A někoho si vě koninu? Pojdeme, jdeme pro to? Mě si koninu, kámo? Udělej si koninu, ne? Chápeš to? Ten mě sere ten Liboros, počkej, jsem se rozčil, ať ukážu proč, jo? Mě sere, ty vole. A dneska musím právě ještě z toho vyzdělovat ten rentgen a všechno. Já to náhodně jsem se na to právě podíval, no. Oh, úplně hotová. Ten stream zpětně, no. Extrém. No, ale teď si ukážu, jo? Já to teď nesledoval, teď si koukávám tady, co to vypadá, no, tak to umírám smutně. Bole, počkej, ještě není celý. Ještě si k tomu pointu, jo? Liboros, byl jsem s ním u doktorky.
posranej v tom kontextu, až se neumil nic, opruzený, posranej, pochcenej, tohle to. A je dle jeho slov nemohoucí, takže tam si dojde. Hmm. A tohle to nemůže, když tohle se podívat. Když se takhle zesere, takže on nemůže, vole, tohle ten papír zesranej vzít, tady ten papír zesranej a tu košili, nemůže to vzít a vyhodit. Ne, on prostě je nemohoucí. Takže já jsem říkal Edenka. Taková hezká chlupka. Tak, to jste vlastně na tom odpěděl, ne, tam vzadu nějaký domeček. A nějaký si dělá, myslím, jo, s tátou. Jo. Takže tenhle ten člověk, a to by neuklidil, to tady bylo totální hnůj. Takže už i ty hovna, který má pod sebou, je tak líný, že to neuklidí. Tak ať je budka. Jo. Vůbec se nebudu trápit, hle. Vůbec nebudu tady s tím, nic s tím nebudu dělat. Žádnou podlahu, žádný lina, na to seru. Moje neváží, jemu to je jedno. Ale že se prostě zesere a že tam kurva ne, ty papíry a nechá to tam vylez, zase to smrad, vole, ty, Jura se prý dotrán do potom smeknu a od hovna, vole, má celý prý rukav, vole, to nějak jde. Tak on když je požeral i Lotrando, tak to není moc lepší, když jsem stíhal ty, no? Ty vši, ty vole, ty kula, tfuj, ty vole, chlap, mladý kluk. Ale podle mě nějaký koliká větej, to je jako není možný, že je možný. No, taky... To bude ty všichni, podle mě, no? Jak teď vypadají. Zombie, vole, zombie. Nikdo neví nic. Ne. To jdeme sám, to jdeme sám. Máme tady teda plínečky, rožiši, rohlíky. No, to asi. Něco jsem to koupil, ty jo. No to ty si budou hodně. A takové vajnostáky. A odkusím, že jo. Jo, ježiši. Jakém budou lítat. Ty jo, no to jo. Na první pardubický, jako vždycky. Jo, ježiši, takže Ondra odešel, já jsem říkal, že přijde. Že budeš něco dobrýho. Já jsem neviděl perniče. Jo, pan Zoleno, tak to bude mít asi radost možná žížela, jo, to budeme Liborosovi, málo se posírá. Jo, to bude stíle. A pětko, jo. Jo, to jsem našel jako i kabát, to třeba se někomu hodí na spůň. Dobře, tak počkej, já to vezmu, já se ještě uklidím, co jsem dostal pro šáželku, pro ženu a i pro moji maličkost. Jak jsem říkal, Milano spojízná prodejna má prostě všechno. Prošáčilku, kočičky malý, vá. Psychopat, ten bude lítat, psychopat a ženě teda čajda, uvidíme, jestli bude výřez, tak to by bylo čajda na výhledově třeba po, ale budeme doufat. Na odpočinek, no. Jako já jako, co jsem viděl ty příznaky, tak bych to možná i tipnul na to. Na ten výřez, ty vole. Víš, jako střílí to do nohy, tramali, no, a takhle v tom menší případě by to třeba nemuselo být, ale většinou, no. Ty vole, z čeho si to udělal, no? Co? Jde se to z nějaký skříně, něco se hnula, ty vole. Může se hnout, tak počkej, mám říct, jakou už je ta škos? Počkej, pobereme to nějak. Dobře, tak já si tam stopinčinu pobereme a ty se vyúplníš. Jak dělá koníček? Já! Takže jedeš Liboro se dělat i já. Pojď se tam vrátit, by tam třeba byla pro tebe nějaká pochutinost malá. Jo. Což víme, že vlastně teď konkrečněka spíš jde pivkost, ale... Lepší osel. Jo, ty jsi osel? Ne, spíš on je osel. Tak počkej. Posraný osel. Posraný osel. Jo, máme. Tak jo, já se vezmu takhle. Víno, ale nemusím hned komět. Počkej, to ještě... To ještě neznamená, že to je jakoby pro něj. To se rozhodne pro všechny, že jo? To je nějaký kvalitní víno. Já vím. Ale on je hrozný. Prý už no. Jdeš, tak za hodinu říkám, hle. Máš žádnou. Ale já ne, jak to dělá v tom Švejkovi, poskočil. Ne. No. No ale tak jsem mu zase stěžovala. No. Říkám, hele. Čivo. Za první na tebe nemluvím prostě. A nebudeš na mě řvát, že mi... Zlej dědek. No. Tak říkám, ale já na tebe řvu, protože na mě taky řveš. A já prostě něco pro tebe dělám. Tak jako ne, že hned všechno, on chce všechno hned. Zlej dědek. Já, zlej dědek. Vešle mi vystrať se mě sám, vystrať se na něj. Se podívej, tam byl prej Jura, no. A on se tam smekl a mi všechno měl od hovna. Jenom, že on to vysere, dá to na zem na, ne, a on jo, to nesebere, ale... chápeš, kdo to bude sbírat? Kdo? No, já už určitě ne. Já jsem tam taky minulé. Musnej chlap. Minule jsem no. Protože ten mobil měl pod partama, jak mám hubenou ruku, tak jsem mu to vzala. No, hned jsem měla na botě hovno, že jo. No. Nevím, co to je, ale vzív, až pošel to by taky kakát, ale nechci vysvětat. Můžeš říct, normálně, prostě před boudu, má tam lopatu, ale teď už se má tam. Já mám tady si pobočí, jsi to udělá po celé, pak to ono zavolá. Jo, myslím, že to udělá, kámo, ty plyny jsou perfektní, a když se mě, teď je dobrý, že se vzal, mi to vyzkoušíme, já jsem to zvědavej. To jsou boděrovi, no. To jsem na to zvědavej, jestli víš, kdybych to měl kupovat. Jo. Hele, ale já pak jenom opravdu. Kdyby se taky to možná ta podložka jako hodila. Ale vlastně ne, na počurená. Ne, nejsem okra, ne, už měsíc. To si sedla do chcanek. To si sedla do chcanek. To jako pro jistotu.
Už se nemáš teď, počuráv, nepočuráv. Asi před měsícem, měsíc. Ne, myslím, že teď se zlepšilo. Ne, ona. Ne. Jo, taky. Ne, no, stousla se už hodně. Perfektně. Ne, hodně, mám 49. No. Ze 43. 50 kg dobrý, už na tebe. No, když jo, to už to všeho. Ale taky jsem silnější, protože jo, když jsem spala, viď? Byla no, unavená. Počínka je drobná. Na 50 kg si myslím, že už dobrý. Já v životě nestoufnu, já to mám po rodičích. 43 nebylo moc dobrý. Ne, to už. Hele, já už jsem se sama za sebe styděla. Jak jsem nějaký na nožičky. Co? No. Já jsem říkal, že tě byl tady ty somerek na jídlo, ne? Já jsem viděl, že to viděla. Jo, jo. Já jsem měl přejít tady. Já jsem trošku zvláštně, takže mě to zrazil. Jo, to mě jde. Ale pak přijdeš v jednu, tak klidně se vrátí, to není problém, jo? Jsi tady v pohodě, OK. Ne? To mi na mě tady jakože nevadí, ale víš co? Nechci se strápit tady, že bych ho nějak to, abych ho natočil. Tak. Čus, proč jsi? Dneska budu dělat kamínka, jo? Přijedou ty kluci. No, my přijde v jednu, jo? V jednu přijdeme. A budeme dělat kamínka, budeme dělat, ty to máš v pohodě, víš? Kamínka máš v pohodě. Já jsem ještě nejela do krámu, jo? Počkej k tomu, říct, co chceš. No to řekni ty. Ne, komu to dát? Tohle je asi jasný. Liboros. Zásilka pro tebe. Předej mu to. Jako každý rok. Vysvětli mu to, co to je, k čemu to je. Jako každý rok. Každý rok jsem jezdil. Vodit jo, vždycky splíny. Každý rok. Teď už já potřebuješ, kamarád. Tam jsou i podložky právě. Nepotřebuješ je? Ty jsi dneska totálně zesral? Ty jsi vysral na křesle? Víš o tom? To třeba použije někdo jiný, když tak, že jo? Kde jsi tě vysral na křesle? A pod náma máš všude hovna? Kámo, ty jsi extrémní době. Hele, řekni, teď zařekni především. Kdyby jsi nebyl v tom stavu, jakém seš, tak tě vyhodím. A když tě vyhodím, tak tam chcípeš u labe. Protože si nevážíš, nemůžeš si ani po sobě uklidit hovno pod křeslem. Podrž mi to, prosím tě, do nějaké kabáta, nevím, co to vzal to, pro koho to je, nebo co. Tak, nemůžeš si ani uklidit pod sebou hovno? Je? No, vidíš, že nechodí? Pardubický perník, tematicky. Pardubický perník, je tady Ondra. Kdo chce, to je jedno. Dej si každý můžete tak nadgát. Tak dej, jestli chce někdo to znamená to. Prosím tě, to si vezme podle mě, když zadarmo, tak každý. Klárka, poslouchej dobře, má svůj fanpage, vlastně to znamená na základ, má svůj fanpage v Německu. Jo. Ona má svůj fanpage, pěnový sandál, teď ti poslali, kolik ti poslali? 2650 korun. Má svůj fanpage, pěnový sandál. A pěmiň? Ne, právě že víc. Ale on to nej... Jo, snaží se. Co je to? Počkej, na, dej si to kam chceš, co je to je? Jo, no já to nechám chodit do placu. No počkej, do placu to je... A tohleto? Počkej, co je tohleto? Jo, no to jsem taky myslel do placu, no. To je gin? Tohle je zlato. Je, ale ty jsi tak dobře připravený s těma holinkama, gumákama. Jo. Tohle už je bez vole. To je čtyři jeden zlato. Tohle je bez vole. Gin je do placu. Gin je do placu. Připitek. Kámo, já teď, když to dám takhle, tak to nedojde ani k Berimu. Že jo? Tak lidé, vy zase nečíte po sobě, ne? Dáte si každý panáka, chcete si dát panáka, svojí kam to dojde, jo? Tak začni, chceš panáka? Začni, jak to pošli a já ti říkám, že končí to Marušky, dál to nedojde. Ne? Co si myslíš? Vy jste jaký panáka? Kolik to je? Kde jste panáku? 12? 15? No to vyjde jen tak, víš? Před tebe to přeskakuje. Já jsem to viděl na té výpravě právě, já jsem sledoval ty videa zpětně. Hladíček pěvě kryťáky. Co? Chceš ještě? No, že počkej, kdy mi jdeš mi jeden. No tak jo, tak tady jsem, tak ten ještě jeden. No, víš koho? To je s Hodkou? Ne. Jo, hladíček se to dá, pojď se na to podívat. Jo. On chtěl mé kryťáky. Já jsem se ožral na Maltě. Tak se dejte do placu. Na Maltě jsem se ožral džinem s opatem. S opatem jsem tam byl. Kdy? Na Maltě. Jo, na Maltě, já jsem to viděl, ty vole. To jsem vám přivez, to je jedno. Co to je za kabát? To je takový prostě, pánský, dámský, nebo zorný, no námský, takový jako je, to je, ale jako na, třeba pod prdel. Jo, nebo někdo to vezme? Je to někomu? Je takový starší kabát. Pod zadek, anebo si to může někdo zase vzít.
Jitušku, chceš to? On je takový, jako je tady, ale není úplně zničenej. Jo. Jo, Aleši, promiň, to bych nažádě, jsem tam jen těch děčka včera. Půjdi mu. Stílavice. Tady si nebylo sednout, seděl tam mladí, to jsem odrohal, aby si bylo tam sednout. Ne, ty jsi tam zapomněl řepíky. To bylo večer, já jsem ne. To zapomněl. Já jsem nenadával, jsem to koukal, kdy to je. To bylo kvůli tomu, víš, aby bylo kapit. To nevadí. Maličku. Pane, jo, rozdávajte, pane, pojď z nápory, co to je? Piva. Jo? Piva, Kačenka pivo, Klárka, Berry. Jak už on to proběhlo, tak máš žen. Dámo. Já to nepiju. Milanos, když sem dáš dva kartony retek, no, tak dva kartony retek. No, já jsem za jednu krabičku, takže si každý vem to, já nevím, asi jednu štuku. Cigáro. 17 tady lidí. Kolik vás tady teď je? 15 zhruba lidí, no. Ale teď tady kolik teď? Každý jedno retko. Kámo. No, tak te kuchy. Přijímám, že videí, ty nejvíc nějak vaříš. Tak kuchy, děkujem. Dva kartony by tady dělali. No, jasně, to já vím. Proč to dává, Vaříšku? Jestli on si dá, on si mi dodává ten rekeťák. Já jsem to dělal na tý výprave, no, ještě to teda velmi nedosedače. No. Vaříšku, dal bys jsi energetický nápoj? No, čau. A on to má rád? Jo. Že to máš rád? A dobrý. Že to máš rád? Co je to smrtej? Co ti šlo? Ne, to jsi sprdnul? A hobby. Ty jsi takový trošku smrad? No, tam bude asi hadru asi nebo to. Jo, tam je to, ládičku. No, to je ono, to je odhoven, nebo čo to je? No, asi. To je všechno odhoven, ládičku, všechno odhoven, já ti dám pítel hnedka. To je všechno taky odhoven. No, to je odhoven, kam bych se podíval. Já ti věřím. Pane starosto! No. Jeden pítel. No. Říkal jsem to? Ve středu vody tam, říkal, co bude, nevíš. Ve středu vody tam. Slyšel jsem něco. Takže já dneska koupím všem, co bude potřeba, kolínka, bombu, pytle. Kolínko by pořívalo nahoru, aby mě tam nepršelo. Koupíme všechno. Ale, no. My to nejde vůbec stopy. Počkáme na arena, počkáme na arena. Nejde vůbec. Aleši, no? Ale Jirkovi tam kolínko nejde a... Jestli náhodou to nebude pro mě. Tak se tam může, tak to podíváme se. Poslední máš tady ještě pytel, je tady ještě pytel někde, jeden. Jaký jsi velký? No, on tam má trošku nasránu ten, hladíček. A já dneska zástupce ředitele, dneska koupím, co je potřeba, koupím. No. Jestli jsou potřeba pytle. No, měla, to, no. Všechno dneska starosto koupím, co je potřeba. Jo, všechno mi to řekneš. Pivová bomba, bavili jsme si, že budeme teďka, teda tenhle týden pojedeme hodně dřevo, takže asi budou plátky potřeba zase. Koupíme všechno. Plynová bomba, plátky a velký pytle. A když tak savo ještě. To koupím všechno, oni všechno. A my tam máme toho chcíplýho potkana někde, takže my si to potřebujeme nějak zbavit. Jo. Tak já přijedu a mezi tím se něco mám koupit, protože já budu koupit... To my zlikvidujeme, to my mezi tím ještě zlikvidujeme. Kolena koupím všem, co je potřeba, tady koupím, to si nekoupí, dodělá, takže dneska všechno uděláme. Jo. Jo, máš tam ještě u mě těch 7 kg, takže však tě můžu dát, no, jo? No, dobrý, já jdu k nám. Jo. Já nám potřebuji. Kamínka, pytle mu dej. Malý máme, malíky jsou vynačníky, já tady jsem vykládal, to je pro toho hladíka. Jo, dobře, dej mu, no. Což... A malý máme, akorát velký budou potřeba, ty plátky, bomba... Velká bomba, jo? A savo. Cikovky vemu, savo a malá bomba ještě taky? Možná můžeme ještě malou bombu. Malý bomby jsou. Jo? Já jsem viděl Rotlanda. Samozřejmě. Zase spí? Bady v prdeli, celou noc. Je není tam? Jo je? Aha. To hlídá. Ty vole, ten Rotlanda je taky močkavý. Jeden na 14, jeden na 10. No. No, to... Kámo, ale to vyberáš, když to nebudeš tak ho tam neměj. No, je vhodnej. Jo, takhle, OK. Jo. Kikiriki! Policie! Pane! Morávku, jste zadržen! Vykradl jste z vlastnictví! Tak se vás chytneme výhledově. Hele, to můžeš takhle nechat, to vaříš? Ne, to Česko, my to pijeme ostali. Jo, tady úplně nebyla být v dimenzi. Říkám, že byl celou zprdeli. No, tak to je chlastá, všechno co existuje. No? Že Ondra si bral číslo Ondra, na tebe. No, tak jde do Prahy, no, protože máte svoje víky. Teď? Jo.
Má ty svoje výkyvy. Teď mi řekneš, co mě řekl do kamery? No. Za půjdu přijdu. Jo, tak to přijde. No, ne, ne, ne. Přijde, tak jsi, jestli ti to řek, tak přijde. Ale, pak se ale on taky mi neříkal. Nám říkal tady ráno, že chce jet. Ondro, ale on to mi říkal hodněkrát a vždycky se vrátil. Do ústrany byl čistý. No. A kam no. Říkám, kam, kam chce, kam jdeš? A on jako dokázal mě říct kam a řekl, za půjdu přijdu. Takže můžeš jít do Prahy. Tak jestli už jde, ty ho zase pašíš. Jde? Aha. Já to já mu věřím. On když pojede, no, pojede. Nezbylo ani energetiák, mě nezbyl už. Já mám pro něj, jo? Jo, jo. Já pro něj mám. Ty jo, tak mu to zase zeptal. Ale ne, on hrozně paší, Pepi. Jo, a tak znám jenom. Když bude chtít, tak... Ha! Už jsem se lehšel, že zase pro panty, kámo. A nevím, jak jsme na tom... Pro panty do Prahy, nejdeš? Jo, nebaví. A nevím, jak jsme na tom... Pojedeš do Prahy? Tak? Pro? Kdo ti se sere? A kdo ti sere? Kdo? A kdo ti sere? Kdo? Celkovo tady. Kačena? Hey, no. Tak je tady hodně lidí, to je jasný, že to tady prostě je takový, no. Já si myslím asi Liborosiček a Kačenka, ne? Já ti budu asi... Interního? Jo. No, když je Ondro, ty vole, jako, tak si běž projít, ty vole, do města. Vydám to až. Dneska bude dělat kamínka, bude stranda, přijedou kluci ještě z toho Pelřimova. Máš se s tím sám za sebe. Proč? Tak ty jsi tady jeden vole z takový vole kladěz. Psychický a nevím, ne. Ty vole, Ondro, nejezdí pryč. Kvůli Kačeně? Taky. Nenám to říct. A když jsi byl sametář? No? Že Jirka má teda motorovku, že jo? No. Každý bude si asi dělat zatím sami, vole. Když si těch peněz, já nevím, kdyby se to udělalo. To by bylo, vole, benes, vole, všechno ty, vole, to je to. Tak to vymyslíme až třetím. Až třetím. Hele, ještě džíska, jestli někdo chce. No. Jsem vyskládal boty a tam mám... Jo, boty! Ondro! Ty máš? 24. listopadu. Jo, tam to prostě. Jo! No, ty to chce! Skvělé veliko, to jsou nový! Kolik to je? 441. Hele, ty vole! Ty vole! To jsem životě neviděl. Ty vole, já mám velký činou. To jsem životě neviděl. Viděl jste někdy? Ale dobrý, ale. To je hodně dobrý. Prážovky. Ty vole. Co to máš na ruhách? Rybu. Takže ještě nás počkej dopoledne, že v jednu hodně tam kamínka, všechno. Musíš projít, já to chápu, že tady hodně lidí, abych taky sobě na nervy, no. A co dopadne jsou? Vím, akorát jsme měli zítra na to probať, měla třeba být na tom a vysadal jsem na tom, kvůli tomu lečově. Pozor, já tam musím jít tady nebo v pátek. Ale čas nejde. No to jo, ale on tam jo? Ne, to... Tak jdeme. Mě to říkali na den, jako přesvám, co jsem byla včera. Proč jsem tam prožil? Ne, ještě, komu, kdo to je takový normálnější? To je ta prašivá. Prašivý to? Altánek? Jo. Ale máme to špatně. Přijede psychoda, máme to špatně. Vy jste to dělali bez něj, jo? Ne, byl tady, ale máme to špatně. Aha. Jsi to chtěl zbourat dneska a udělat znova. Jo. Je to špatně, no? Jak to? Je to špatně, je to špatně. Jo. Kdo má vliš? Máš vliš na Ondru? Mám, ale tak on... Já jsem mu to říkal, ale on prostě má svoji hlavu. Máš vliš na Ondru? Na mě dál, na Kačinu, naštvaný. Já vím. Tak se projít na den. Kači! Jestli budeš trápit Ondru, tak půjdeš do prdele. Řekl mi to na rovinu. Jestli budeš nám trápit Ondru, já ti to říkám. Já, Kačinko, známe se, Kačinko. No. Já kolikrát jdu a jdu od silnice a už tebe slyším, jak nejezveš. To není pravda, to vždycky spíš vedy cigáry, ale to jsou kvůli blbosti. No jo, tak zmírni to, ty chudák Ondra. Bez toho nejsi hotová, Kačenko. Musíš trošku ubrat. Bez toho nejsi hotová. Jak jsme dělat bez toho, Kačenko? No, maximálně na někoho. Ne, třeba, určitě, Kačenko. Ale spáchám si vyvraždu, protože já nevím, proč mě tady všichni pomluvají. Ale Kačenko, já přijdu... Já tady dělám na to, že já přijdu... Nemoc na hodně dělám. Já tě slyším, jak křičíš na Ondru kolikrát. To je spíš večer. No jo, pak to je chudák Ondra, ty vole, pak psychicky odchází, že jo. Včera to bylo hrozně. No, pak odchází Ondra, ty vole, Kačence odchází, ty vole, já to vím, proč to je, Ondro. Hele, jako jak chceš, jak samozřejmě, tě bránit nebudu, ale mrzí mě to, jestli budeš, jakoby. A přijdeš zase, ne? Ty vole. Takhle, bez tebe Kačenka končí. Ne, já tady je doma. Ale bez toho končí? Kdo se mi bude starat to pitý, dělat všechno? Nevím, Ondro. Ondro, promysli to, já jdu za ženou, žena je tam, víš, musím jít na rengen, jsme na podobosti.
Budu velice Ondro rád, když odjedeš, ale musíš, že bys přijel. Klidně si odjeď, ale budu rád, když se vrátíš, že budeš s náma. Ondro. To studa úplně, ty lidi úplně. Já vím, tak prostě jsou herci, ale snažíme se tady nějak žít jakoby v úzovkách jako lidi. Což nejde kolikrát. Za koho to je, ty vole? To ne, to je Ondro. Aha. Jo, ježišmarja. Nějaký. To domů nebe. Vyboros, víš, co to je? Pozemní svíčky. To se nejpěkně podívej. Yes. To je na baterky, jo. Já nevím. Můžeš takhle budeš pokračovat. Tak jak pokračuješ, jo? Tak jak pokračuješ. Tak pokračuješ, dáme to sem, Ondro. Ne, to máš do baráčku, jo? To máš do baráčku. To si zase do baráčku. Ale ti tady na místo a nikam má sednout, to je VIP. Jo, máme řebíček. Čekej. Ty bys tady, jo, furt, vždycky sejš tady. Jo, jo. Tak takhle to dáme. Víš, co to znamená? Viděl jsem, dáš budeme pat drhola? Jo. V hlavě nebo k nohám. Nebo se když pokračovat, tak brzo to budeme zapalovat. No. Já nevím, kam to je. Tyjo, to má pácu. Víš, co dáme? Tyjo. To má pácu. Tyjo. Zatím to máš takhle. Zatím to máš jenom takhle, abys viděl, co se jedná. Tak se s ním, s tím člověkem. Pečenko, promu si s Ondrou neodchází. Máte své výkyvy, on ví, že ho miluju. Ondro, je to na tobě, jo? Samozřejmě nebudu bránit, jo, ale ještě to pokoumej. Vy se třeba projít, jo. Dneska budeme dělat kamínka, bude prdel. To se vymyslíme. Taky máme Red Face, máme zápasiček, sranda. Všichni budeme fandit všichni. Já se s Jižákem. Počkej, a víš, co uděláme? Ondra proti třem, protože dva jste byli málo na něj. Kde je ten? Já půjdu. Kikril bude pít šťávu. Já půjdu taky, ne? Kikril, ty kamínka, Kikril bude pít šťávu, prý. Tady Anži na rengen. To jsi neříkal, no. Já si ty kamínka vytáhnu, až přijdu s Alešem, jo? Ale přijdeme kolem jedné hodiny, jo? Je bingo, čiju s Ondro. Ondro, buď tady s námi. Kikril chce šťávu, jo? Pysel jsem do huby. Já ho ale křísit nebudu. Pysel jsem na něj. No ne, on ji chce, já ji mám. Uděláme to, až přijdeme, jo, s Alešem, já musím jít za Anži, jo? Pojedný nějak, jo? Přijel ty kluci, jak tady dělali s tou motorovkou, jestli víš, takový dva. Ale říkal Žižela, že prej rukáč mu roztrhl nějaký hadry nebo co. Ale mu utrhl rukáč na mikině, nic velkýho. No! Pojď! Co se? No? Ty lidi, víš, každý po tobě něco se hřebe. Je hodně, no. No? Kameru, nechceš. Kameru? Kolik stála sekund? Ne, stála mi nic. No? Máš? Ještě zabalená, všechno. Je to na motorku, je to na kolo, na bluetooth, na všechno. To je, že bych to hrál na internet, protože já to nepoužívám, kameru. Ale když tak to může jít na internet, jestli to je nový. Já se podívám, kde to stojí. Je to normálně krabička, je to funkční, zabalený. Jo, zabalený. Chceš to? Ne. Hodím to na internet, vám si ceny a dáme to na bazar, když tak. Jo? Jo? Jak já přijdu kolem jedný? Ahoj. Jo? Čus, čus. No tak, ještě tady budu. Neděle, pondělí, úterý, středáš. Dám to na bazár a dám tvůj telefon na to. Jo? Víš, ať ti volaj, když to. Ať si vyhodnou. Nevím, kde to se hrál, tyvo, nebo co. Asi to nebylo. Tak všichni tady jedou bomby, jeden přes druhýho, každopádně Ondrovi už měl nabrek. Nabrek. To už tady hodně. To ale Richardle, jak je taky ten je úplně... Ondra? Proč tomu Red Face, jak tam byl tenkrát? Na zásad byl, víš, v té době. To je hroznej. Vysmrkánej celý, pínky všude. Žerou všechno možný. No. Tak tady hodně, je to velké už. Takže se po tobě chce, ne? Trošku se ti to tady rozrostlo. Už končím. Jenom ten Bruce Willis je takový jako samostatný relativně. No, když se podívá kamínka do sběru. Jo. To prodal od fanoušku, jsem tady měl kamínka. Pro něj, no. A ještě tady byl náhradní. No, a ono napadlo vymáčit z toho ten šamot a odvízí do sběru. Takže pak dostal pokutu takovou, protože jsem ho chtěl vyhodit. A pak dostal pokutu, že si vlastně koupil sám. Takže kamínka, jak tam máte, si koupil. Pomůžte, spadnou kamínky, my jsme ještě jedni. Já jsem to koukal. On to rozflákal do sběru. Za svou papíru. Za 320 korun to dal. To mohlo být do jiného domečku třeba, viď? Nebo prodat to a dát to do Bejru. Nepochopíš to. Všichni mu říkali, neber to ty vole. Ty co jsou od fanouška kamínka vole, neber to. Tak to rozflákal a vodil jsou tam dvoje. To jsou jedi tady. To je milové, ty lidi hrozný. To jsou herci. Jinak normální člověk tady nebyl, ne? Udívalo, že tomu Pepovi je 26 jenom tomu v té korce. No. Mladej. No. Jsem mu nějak nechce. Já popeláři člověče asi skoro dva roky, ukládal si peníze u svým mámy. No a jeden den přišel za svou mámou, máma byla v trapu a zapomněla mu ty peníze tam nechat.
Ale to je jeho verze. Jo, no, teď jsem se chtěl tady. No, tady. Tady jsou ty verze, to sleduju. Sum let to sleduju a těch verzí bylo tady. Málo z nich pravdivá. Tyjo, to jo, no. Se jim nechce moc. Tyjo. Tak děkujeme obrovský pojď za prvně milanost. Samozřejmě pokud by nějaký respekt a podobně chce, tak jsi budu rád, VIP, no tak to je, VIPčko. Zde na losem. Jo, zdajíme, zde na losem. Viděli 20 let. Jo, zdajíme, zde na losem. Dobroč, takže už se dneska uvidíme. Ne, jedu do Slouče. Na závody, motorek, aut. Out. Jo, tak díky, Jemingos. A já jedu za Anji a zřejmě na Engen. Děkuji. Čus. Ahoj. Co dám? Dárky, čášivce, tam mají skvěle dost. Hodnej. Já dáme devítky, než jsi něco kupoval, když jsi ho do Egypta. Jo. Je to hodně těch videí. Umírám, to se lámu, pak si víš, že jsem dal do půlnoci. A počkej, co tě ještě čeká. Tak čus. Čus. Tak. Měla nosa pohodl s kořem. Takže jste viděli, každý něco chce umí lidé. Těch herců je hodně. A pustí další dílo. Doufejme, že Ondra neodejde. Doufejme. Tady mě to líto. Tak, další dílo. Něco třeba z výpravy. Bingo se. Celý svět, ha, dokonce to i bude a vyjde to.